Ahoj lidi, vítejte u nového videa. Dneska si společně ukážeme obálky, tady běháme spolu, plus objednávka z chapelách.cz. Tak, můžeme začít. Tak. Dneska tu máme rozbalovačku, takže budeme jenom dneska rozbalovat. No. Tak, jdeme na první obálku. Joj, teď se mi to utrhlo. Nevadí. A máme tady medaily. Tady naběháme spolu. Tu takováhle medaile. A máme na ty medaile hadíka, zmizel. Je roh dřevěného hada. My jsme to šli někam, už nevím kam, a získali jsme takovouhle medaile. Tak. Jdeme na druhou medaili. Do popisku videa vám hodím odkaz na běháme spolu, abyste mohli když tak taky chodit. Nebo. A je to vždy třeba pro nějaký zvíře, že doporučuji. A teď tady máme druhý, tu matyrkysovou šňůru. Máme tady, co pak tady máme? Tučňáka. Máme tady tučňáka. Jsou hezký, ne, ty medaile. Úplně grandiózní. No, tak takovýhle medaile. No, tak ty si dáme semblance. A tady máme objednávku, hlavní věc, proč jdem tohle video. Tak. Asi jich potřebuje nějaký nůžky k tomu vzít. Nejsem vůbec vybavená, ale to nevadí. Jo, už je mám dobrý. Tak. Máme. To bude zase miliony obalů. Ale nevadí. Týkrát. Tak. To je grandiózní, koukněte na to. To ve fialovém obale. A tady máme samolepky. Jako je například. Děkuji. Tam napsáno děkuji a takový samolepky. Ty jsou hezký, ty samolepky. Byly i na krabici tady někde. Jo, tady jsou. A tady. Tam jsou grandiózní ty samolepky. A teď jdeme na samotnou objednávku. Tak, tady můžete vidět, že tu je ještě tady ten papír takovej. No, tak a jdeme na to. Docela se na to těším. Už jsem řekla, no napište mi schválně dolů do komentářů, jestli si myslíte, co to bude. Co si myslíte, že to bude. Ale ty samolepky jsou grandiózní, protože docela drží.
Tak. Máme to tady. První věc. Tady máme. Máme, co pak to je? Děkuji, ať máš co? Hezký den. Děkuji, ať máš hezký den. Je tam hezky. Bradavice tam jsou, to je hezký. A přesto je to napsáno. Děkuju, ať máš hezký den. Easy. Tak. Tak jdeme na to. Jo, tady jsme ještě dostali samolepky za děkování za objednávku. Že někdy mývá. Jo. Pak je tu lev a tučňák. Lev a tučňák. No a to si dávám sem zatím. A jdeme na objednávku. Jo, takže co jsem si objednal? Čím pak začneme? No, tak, máme tady, máme tady takovýhle ořezávátko. To mi mělo dorazit, to ani nevím. Nevadí, tak si to, nebo jsem to měl tam v té objednávce, já nevím. Tak, já nevím, vůbec nevím. Ty to rozbalíme. Nebyl výrácký. Kněte, vidíte to tam. Co ne, co? No nevadí. Je to průhledný, je tam napsáno Gryffindor. To je v angličtině Nebelvír. Je tam znak tady. A tady je to Nebelvír. No, tak. Gryffindor. Kam pak ho dáme? My ho sem. Teďka. Tady máme další. Co jsou takovýhle magnetky. Máme tady Lechtvar Felix Felicis. V 5. filmu. Ne, v 6. Jo, v 6. filmu. Lechtvar Felix Felicis. Prej asi se dodává štěstí. Pak tady máme bradavickou pečeť. No, bradavickou pečeť. Pak tady máme čokoládovou žabku. To patří takhle. Grandiosní. A nápoj lásky. To je dobrý, co? No, tak. Ježišku, tak to tu máme ale bradavě. Musím si nějak spoukledit. Jo. Dáme to sem, aby jsme se trošku tady pokledili. Tady zatím máme to nebelvírský řezávátko. Máme tu tady ty magnetky. Pak tady máme samolepky jako poděkování. Ještě jako poděkování tady to. Další věcička tu je. Takováhle propiska zabalená. Tady je napsáno grandiozní pod tím easy ve světě moodlů. Určitě vám ji hodím ji vám označím do popisku. A teď už to. Ne, máme tady nůžky, proč to otvírám rukou. Nechápu, totálně nechápu. No, tak. Tak to je. To je hezká. Koukejte na to. Vidíte, tam je tam napsáno grandios. To ale asi nevidíte. No tak to jsem čekal, že na to, že to je easy výrobek, tak je to
kvalitní. Počkej, zkusím si třeba něco napsat. Počkat. To je hezká barva. Takhle to píše. Třeba teď jsem tam napsal a koukněte na to. Vy to asi moc nevidíte, ale je to grandios. Tak. Další objednávka. Pak tady máme takovou mystery hůlku, kde se může nacházet Harry Potter, Hermiona Grangerová, Ginny Weasleyová, Neville Longbottom, Fred Weasley, Sirius Black, Cho Chang-ová, Lenka Laskoredová, Albus Brumbál. No a je to v takovýhle krabičce. To se rozbalíme nakonec. Teď tady máme takovýhle pastelk. Ten luxus. No luxus. Koukejte. Mám je rozbalet. Já nevím, asi jestli je rozbalem. No. S tím je. Proč to nejde? Ještě tady máme tu nálepku. Teď jsem se píchla. Takže máme tu takovýhle pastelky. Vypadají opravdu líp, než na tom obrázku. Teď si tu ukážeme třeba červenou. To se dneska hodí, protože je Valentín. A máme tady, se vždy nachází dole nějaká postava. Teď červené je to Harry. A pak takový nadpis, to je Harry Potter. Tak to je grandiózní. No. Prosím vás, kdybyste nevěděli, co to je grandiózní, tak to používá Easy ve světě modlů. A Easy ve světě modlů to furt říká, tak se rozhodla, že to dá na svoje propisky, jako merch. No, tak ty jsou pěkný ty pastelky. Jo, a to mi připomíná, že je tohle. To řezavatka, jo. Tak, teď tady dáme. Ty magnetky jsme si vůbec nerozbalili. To je ale záhada. Proč? Jsme si je nerozbalili. Hustý. Že máme tady nápoj lásky. Tu. Pak tady máme čokoládovou žabku, teď jdu otvírat. Pak budu otvírat bradavickou pečeť. Čokoládová žabka. No, je tam napsáno čokolád frog, ale to se asi neuvidíte, nevím. A teď si ještě rozbalíme tohle. To je tak hustá. Jinak tady ty samolepky Easy prodává po jedný. A já jsem si koupil všechny. Jako prodává po jednom a jako všechny. To taky. No a teď tu máme Felix Felicis. Rozbalíme. Okay.
Felix Felicis. Felix Felicis. Tady máme Felix Felicis. No a teď jsme si je ukázali, rozbalili, jdeme na to. Jo. Víte, na co my jdeme teď? No, hlavní věc. Tady z toho všeho. A teď tady ta grandios. Může se tam tedy nacházet Harry Potter, Hermiona, Ginny, Neville, Fred, George, Sirius, Lenka a Albus Brumba. Jdeme na to. Držte mi palce. Protože jsem opravdu zvědavý. Co tam bude? Jestli už to měla natrénovaný, protože dělala video, jak tu ty hůlky otvírala. A nějaký jí zbyly. Už to můžeme vyndat. Nemůžeme, protože je to... Nebo jo. Ach jo, to bude zase nedlouho. To bude tohle. Jo, máme to tady. Teď já chci tohle rozbalit tady. To je ještě v jednom. Jak se to rozbaluje? Ty krásu. Muset přejít. Jak se to rozbaluje. Teď mi upadly nůžky. Tak. No, tak. Máme tu takovýhle znaky. Dole máme Zmiozel, Havresper, Mazimora, Nebelvír. Držte mi palce, co tam bude. Protože já vůbec teď nevím, jak to rozbalit. Ale nevadí, na to přijde. Jo, tak. Jdeme na to. Nedívám se, vidíte to první, koho tam mám. Já se bojím, co tam je, napište mi to do komentářů. A máme tady Siriuse Blacka. Sirius Black. To si rozbalíme. Máme tady Siriuse Blacka. Jo. Má ale hezkou hůlku. Tak ji vyndám. Tak to je grandios. Tak to je opravdu hezká. Hodněte se na ty vzory, podívejte se na to. Tak ta je hust. Hustý. Tak. Expecto Patronum. Ne, kecám. To by se asi... No a k tomu. Tady máme takovýhle 3 věcičky. Tak si je jdeme taky rozbalit. Je to stojánek k tomu. Ale to já budu muset potřebovat zase nůžky. Chce to ven.
to ven ke mně. Proč nechceš ke mně? Nevadí. No. Máme tu stojánek. Tady máte napsáno Sirius Black. Tady se zapíchneme hůlku. Teď mi upadlo. Tady tohle. To neuvidíte celý. Moment, díky, já vám to hnedka zařídím. Hnedka vám to zařídím. Ale počkejte. Já vám to vyřeším, nebojte se ničeho, vůbec ničeho. Teď už to vidíte, to ale spadne. No tak nic, no tak je to. Sirius Black. Jo, teď zase budu potřebovat nůžky, protože tady máme co tady má vůbec ten za zvíře? Co měl Black za zvíře? To je asi klofan. Sirius Black a má tam klofana? No to se mi moc nezdá. Se podívám ještě na tu barevnou. Tady kde? Tady. To barevný, tady jste si to mohli všimnout. Tady máte napsáno Sirius Black. No a tady máte to. To je ale asi klofan. Bude klofan. Tak máme Sirius Blacka. OK, to je dobrá hůlka. A ještě my tady máme něco, co to. Jo, tak, kam pak dáme tu ten. To je grandiózní stojánek. Koukejte na to, já vám to ještě ukážu. Koukněte na to. To jsou brádavice. Hustý. Ještě vám ukážu toho klofana. Ukazoval jsem vám ho. Nevím. No, tak tu máme takovýhleho klofana. Klofan. Tak jo. Dáme si ho takhle sem. Tady si namontujeme brádavice. Tak hezký. To je hustý ten stojan. Jsem ani takovej nečekal, že bude. Takže takhle máme tu stojanek. Máme tady napsáno Sirius Black. Tady je klofan. Tady jsou brádavice. Tady máme samotnou hůlku v tom zapíchlou. Vydáme se jí. Expecto Patronum. Tak. Grandiózní. No tak mám Siriusa Blacka. No a já to asi vidím nakonec. Nebo jsem vám to chtěla ještě něco ukázat. Tak já vám to ukážu ještě jednou. Hůlka, pastelky Harry Potter, ořezávátko, no, tak máme tady magnetky. Tady třeba vidíte tady ty dvě, já už to nechci rozdělávat. Pak tohle,
Tady samolepky jako poděkování. Nevím, kam si je nalepím. Tak tady děkuji, ať máš hezký den, Easy. No, tady mám propisku grandiózní. No a jsme asi na konci videa, takže pokud se vám tohle video líbilo, jsem to si rozbil. Jestli se vám tohle video líbilo, budu rád, když mi tam napíšete nějaký super komentář. Budu rád za like a pokud ještě nemáte odběr, tak mi dát odběr. Tak. Pa, pa.